get some tequila. Takže poslední dě, vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme aktulky. A tohle byl asi nejrychlejší start, co jsem kdy měla. Jano! Čus! A konečně nevidíte žádnou bílou sračku nebo sníh. Počkej. Ano. Zkontroluj si, jestli máš synchronizovaný zvuk. Takže zkontrolováno. A dneska jsou aktulky docela o ničem upřímně. Já se snížím tu grafiku radši, aby zase nebyl nějaký problém. No, happy writing, krbrácha! Tak. A ospěně tě zná. Tady se koukneme, co tady máme. Jde o to, že ona bude prodávat kočky, Freya, nebo budou tady kočky. Grafiky, these for sale! No a už tohle jsou jenom... Kašper! Tak, máme tady kočičky teda. Šup. Kočičky. Kačičky. Já nevím, já na kočky nejsem, takže já si žádnou kupovat nebudu. To mi jako moc nelíbí, já se to nikoho jako ne to, jo? Dobře. Já ani mazlíčky nenosím na koních, takže... Já napodobně. Máš vždyčenej show, úplně kafe pro mě. A prej show, prej je novej design inventory v Cityplaze. Takže my se přesuneme do Cityplaze. Takže řečím čuš. Čuš. Ještě jenom lidi, omlouvám se, že teďko nebyly videa, ale byl prostě pololetí a já teďkom prázdniny nemám, třeba N má teďkom prázdniny ten týden, ty jarní, a ty já mám až příští týden a furt, když jsem chtěla něco rozhodčit, tak byl někdo v pokoji a blablabla, takže se omlouvám, že jsem teďkom byla docela neaktivní a určitě se omlouvám, že tyhle aktulky jsou zase krátký, ale prostě nic moc nepřidali, jak vidíte. Takže my až budeme v obchodě, jako tak se ozvem. Hodilo network error, protože jsem... Nein, ich heiße Thomas, ty vole. It's a spectacle. Super, už jedu po třetí tím autobusem. Tak ještě si počkáme jednou, já si počkám klidně. Spectacle! Give me more! Počkat, Russell Tassel! 104 stránek oblečení. Spell melody, moje ještí. Stop, listen to ya, this is not the way. Vím, že tohle není cesta, ale je to jediná cesta do obchoďáku, tak si pohni! Za chvilku mi přijde rodina, takže... Minuta, no nekecej, ty ses rozhodnul! Lalavit! Ještě, že nejezdím do školy autobusem, ty vole, bych tam nedojela. Jo, já bych chytila, vole, infarkt předtím, před tom cedulkou, že nejede. Jenom tě vidím na to autobusem stanovišti. Tak už kurva přijem! A ty můj tam na tebe obroučí mě opět. What the fuck is that man? Uvnitř, já chci, prosím, pane autobusáku, díky. V realitě bych ty lidi skopla určitě, takový Matrix normálně bych úplně tyš, uhněte. Matrix. Procházím. Ne, radši ne, kamu. A úplně totální realita. Tak běžte přede mě klidně, mě to nevadí. Jo, přesně. Už, jo! Takže, jsme tady. Takže takhle vypadá nový obchod, oni to i dělali nově, protože tam to furt se nějak bugovalo a tady to. A teď máte označený jakože new, co jsou nové věcičky, takže si to můžete projít. Takhle dole jsou jinak udělané barvy, takže jsou datum, level, prostě... Tak. 23 stránek, jej. Který nejsou zaplněný. A sníž jsou plný jenom 14, jej. Já tam mám 55 stránek. No, takže určitě si projděte nový obchod, jestli se vám něco nelíbí. Jinak další Horse Market bude ve Fort Pintě příští týden. Já doufám, že budou další normální nějaký zvláštní aktulky. Já myslím, že bude Valentín, pane. Pane Valentín, ano, chce to třeba kveštěš ani. Jo, hlavně, že nás spojí do konce roku. Jej, chudák Herman, tyhle ten tam dřív chcípne, než ho tam a jo, dávaj mu tam vůbec najíst? Na to jeho břicho? A on myslím, že má šťávy dost.
Brr. Takže my se tady s váma rozloučíme, doufám, že se vám aspoň takhle krátký video líbilo, jenom s takovými aktulkama. Takže, ne. Takže zatím, čus. Čus. A do klubu bohužel nemůžete ani do foro, protože prostě mám plný, už to prosím vás pochopte. Takže děkuju. Čau.